Čau lidi, jmenuji se Matěj, jsem z Ostravy, je mi 19 a účastním se soutěže Hledá se lídr. Odmala jsem byl introvert, ale s postupem času jsem si čím dál tím více uvědomoval, že můžu být čím chci, že můžu být aktivní. Proto jsem přišel s projektem Athénéum, na kterém nyní pracuje přes 12 skvělých lidí. Tenhle projekt mi otevřel cestu k dalším. Startupy, firmy, spolupráce. Česká republika je plná talentů. Stačí jen vědět, jak začít. Pokud chcete také vykročit z řady a dělat, co vás baví, využijte této možnosti a napište mi na e-mail chci být aktivní. Určitě nezapomeňte také hlasovat v soutěži Hledá se lídr od 16. do 17. května. Pojďme společně všem dokázat, že se mladá generace opravdu zajímá o svět kolem sebe.